Dnes si představíme výměnu baterie u kolečkového schodolezu Antano LG 2020 Anyway. Baterie je umístěna ve spodní části pod sedákem. Schodolez obecně se dá rozložit na 3 části. Je to horní díl, kde je integrovaná opěrka zad a ovladací prvky. Spodní díl, kde je motor a právě mezi článek, kde jsou umístěny baterie, jak si ukážeme za chvíli. U schodolezu je nutné povolit tyto 2 jistící šrouby, potom sundat horní díl schodolezu a dostat se tím pádem k sedáku, kde, jak jsme si řekli, jsou umístěny baterie. No, baterie jsou umístěny tady po sundání 7 šroubů na imbusový závit. Se dostaneme k bateriím, které mají 12 V, 9 Ah. Baterie prostě, když povolíme, tady zase je na imbus, prostě musíme je vytáhnout. Ale baterie tam nasadíme tak, že tady je kabel červený, takže tahle přijde dolů červené plus. Nasadím kabel na svorku. Tady přijde černý dolů, minus. Nasadím na svorku. Pak se to imbusovým klíčem znovu utáhnou ty šrouby. Nasadí se kryt. Zašroubuje se dovnitř celou šroubu a nasadím kryt zpátky. Potom, co byly baterie vyměněny, je opět potřeba 3 zmiňované části spojit dohromady. Hotovo.